Roztančení v odrazu vodní hladiny a s vynikajícím ansáblem v zádech proměnili tanečníci školy argentinského tanga z Prahy pódium v Aquaforu v argentinskou milongu. Tedy taneční lokál nabitý emocemi, odvážně a temperamentu až po melancholii a nostalgii, přesně v duchu argentinského tanga. Inspirovaný odkazem a hudbou Astora Piazzolly se před publikem hudebně blízknul ansábl Esqualo Quintet. Pět vynikajících instrumentalistů, kteří se věnují hudebním stylům tango argentino v kombinaci s tango viejo, típico a koncertního stylu tango nuevo, které propojuje argentinský folklor, klasickou hudbu a jazz. Už dávno neplatí, že v Aquaforu se dá jenom koupat. Se svým pódiem nad vodní hladinou se stalo pro léto 2018 ideálním místem pro cyklus koncertů, pořádaných na netradičním místě. Další kulturní nabídkou se nechte inspirovat na www.františkovylázně.cz.